Nový Stronger with You parfum je lepší než Intensely, pojďme se na to podívat. Jdeme ho rovnou a boxnout. Prý je dost podobný Absolutely, uvidíme, jestli je to pravda. Vidíte krásný, hodně tmavý flakon jako o Absolutely, ale ještě je to více potáhlý nahoru. Jdeme ho rovnou testou na papírek. Hele, a toto nevoní úplně stejně jak Absolutely. Je to víc deep, není to tak sladký. Pořád cítíš DNA Stronger with You, ale za mě to je hodně zajímavý upgrade. Toto voní hodně maskulinně, fakt se mi to líbí. Myslím si, že toto Stronger with You by i holkám mohlo vonit úplně nejvíc. Proto i hned ty nabíhej na mysteryshop.com, kde najdeš celý flakon i vzorečky. Máš to tam za top ceny, takže není čas ztrácet čas. Peace.